Kata se hrdině vrací ze svého prvního YouTube Urbexu, což není pravda. Kato, tady jsem, halo. Nedělej, že mě neznáš, halo. No takhle, vstup dovnitř tam není, ale jsou tam dvě úplně prázdné místnosti. Cože? Tam prostě prázdná místnost, ve které bychom mohli něco natočit. A jak se tam dostaneme? Oknem. Poznámka pro mě, vymazat tuhle část. Dámy a pánové, vítáme vás u našeho prvního Urbexu. Nějak si nefungují klíče. Získali jsme klíče od kámoše. Měl bys to vypáčit možná. Ne, získali jsme klíče od kámoše. To je ilegální noc u Franty. Tak nefunguje. Pustý. Teď super slyšet v noci teda kroky. Občas někdo spláchne, nebo zaklepe na dveře. Tady mě někdo nakreslil, to je podle mě už docela paranormální aktivita, když přijdem a jsem tady nakreslený už vlastně. Je tady Guitar Hero, ale pozor, jedna z těch kytary, akustická. Test. Chudnák Meissner. Co to je? To jsou... Abych zavolal policii normálně. To jsou hodně děsivý děstově. To jsou důkazy normálně. Zavolaj policii. Co tohle? To už tě namrtvoli. Počkej, to už ten fanoušek, co mi to dal, tak to odsucel. By se mnou pak mohl líbat. Nebo spíš ty s ním. Tohle dám pak do toho videa zrychleně. A nebo zpomaleně. Co jsi říkal, že to je pohlavní záhlavec? Rozbil se nám rodinu. Tohle je prostě Urbex po Katamurlovsku. Blízká to je víc? No. Tak tam běž, buď na stejný místě, já to přiblížím. Tady co? To je 21. století. Místo toho, aby se mu to rozmluvili, tak to točíme. Převrátí se to fakt, Kato, já mám trošku strach, že to převrátí. Celý? No. Až tak. Já bych si neviděl, jak to teďka zatřáslo úplně. Já vím, co se stalo, ale tady tato blbost. A jo? Aha, dobře, to mě moc neuklidnilo. No by to šlo bokem, jako. Policie, já mu říkám, aby tam nelozil, nechoď tam, prostě do záznamu. Co tam děláš? To se nesmí? To se nesmí? To tady můžeš jakoby závisit za ty ruce, ne? Jakoby. No to nevím, právě si dám. Aha. Teoreticky si můžeš sednout na někoho z nás? Jo. Ne. Já se bojí dolů. Tam je to trošku vyšší, ale zase nějaká podost. Tam je strom. Zábry... Je to stromně, no, možná. Tady máš i to... Zábry pro pojišťovnu, jedna. Dva. To zvládneš. Věříme mu. Takže, uzavírejte cásky, ty to stopneš, Marku, ještě, to video. Není to strouchnívalý ten strom trochu? Asi nevadí, spíš se... Je to fakt bezpečnější, než prostě skočit dolů. No záleží, jak se šikovnej, no. No. Aha. Nemůžeš ještě dám na postřechu vedle. To bych neriskoval. Já spíš tady tenhle, tady tohle bych moc neriskoval, spíš jako až tam, no. A ty asi nedáš nohu až dolů, co? Ne. A když ti, počkej, když ti podám ruku, aby se jako mohlo to opřít. Víš co myslím, podeš to? Otoč to. Když ti dám nohu, aby se to jako opřel a přehodil se sem, bude to? Ne, to nevím. Jsme to? Tady to už by ti chytlo. Já si umřu. To zvládne. Nebo je to tam prostě úzký jenom? Co? Nebo je to tam úzký jenom? V čem je problém? Nedosáhneš nohu sem? Nedosáhnu to. A když ti jednu nohu chytnu? Takže víš co, by se jakoby opřel,
Takhle. Máte blbý nápad. Zkus to. Ty pak chcípnu. Proč tohle děláme? Jsem prostě mohl skočit. A to by nebylo takový fame virální. Bojíš se hodně? Ne. Pozor, to je nějaká větev, aby se to mě rozpnul na to. To jsem vprostřed stromu. V pohodě? To bude tady dolů možná. Děl nám svoje pocity. To už možná přežiju, ne? Jo. Jedu radši pojít. Záběr. Vystřílíme spolu školku. Já tady umřu! To úplně svítíš, to je hrozný. Na fakt vyhodně. Co je? To je nějaký rozmazaný. Tak jo. Běž tam, jak měl být. Já teďka točím, Franta. Prostě jede nějaká creepy masna. To? Jak vám svítit? Takhle, víc blízka, ze strany, miluju ho. Já to, když jsi naposledy ztratil v lese. Dobře, to jsem... Přišli jsme na rozcestí. A je možný, že už nikdy nikam nedojdeme, no? Jo, takže za áta. Já bych šel za C. Takže... Budeme věřit katamarota. Co to je? To je nějaký zvíře možná. Jo, zvíře. Kurva, nevíš. Co to bylo, kurva? Já přemýšlím, ono to vypadalo, kdyby se to na nás dívalo. No, to se stává. Ještě, že to je ten plot, že nás ochrání. Jo, to nás ochrání, tak on nás to tady oběhne ze zadu. Ale vypadalo to hodně divně, že? Jo. A to bylo možná fakt nějaký peřec, budeme tomu věřit. Jo, přišel pizzu. Nějaká předvrtná, no. No a taky právě. Já jsem se láká prostě. A ježišmarja, víte, jak jsem říkal o tom stříbře, že to jsou skřítci. Teď nějaký zvíře a teď pizza, bože, už to začíná. Lidi, my tady chcípnem. Kde je to auto? Proč se pořád vracíme k řece? A to dělají v lese pentličky. Chceš to na Marko nebo umřem? Ne, ale vidíš to, tady jsou vidět to stopy od auta, takže fakt tady jezdí to malé auto. Já jsem si říkal, že byl bostavě nahoru, jako chodil někdo vyhazovat ty koše prostě pěšky. A to skříští vypadá na takový ten traktor. Jo, jako něco prostě jsem... Tank, nebo je to? Tank. Jezdí ten tank. Jo, to je to. Mně se nelíbí, jak jdu první a nevidí. Tak jako já nevím, tak vy jste mi zatrasili cestou, jako já... Marek, kde je první, ne? Pojďme s tím druhý. Já nechci jít poslední. Co to je za řešení, kurva? To by nevím, co chci dívat dozadu. Tak prostě svět mezi náma, Marko. Já nechci vidět, co je vzadu. Co je vzadu? Ne, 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 ne. Tak mi nevadí jít první, ale jako vadí mi jít první bez sebe, víš co? Hej, Joši, ale... Co je vzadu? Byl ty? Já se otočím. Hodná. Já se otočím. Kudy? Můžu se otočit? Ale ne. To prdele. Co? Nic. Kudy jdou lidi? Dokud budeme... Kdybych byl čarodějnice, kdybych byl podělaná čarodějnice, přesně tohle bych kreslil po lese. Tamhle to svítě, jak to už jsem to trošku jsem se toho poslal, už to vypadalo to nějak takhle, takže bych to pohledal takhle. Já jsem rád, že to vloduješ. Co vlastně vidíš? Vidíš naše záda? Jo, více méně, no. Ty strašně svítíš. On stačí jako ten zvuk, tak to se něco nevím. Tak jsem tenkrát s tou natylou našel tou nocí. Jo. Tak koukej na ten stín, tak se nedrmeš.
Úplně jak Slenderman, koukej na to. Co to kurva? Ale úplně jak tamten Slenderman. No jak to ty jde prostě. Kde, co? Máme úplně obrovský vysoký stíny a oba se hrozně kejvem. Cože, ukaž to. Pojďme se na ty stíny. Já tě nevidí, protože jdeš dopředu. Jo, to je pravda, no. Můžeš přijít dopředu, ale bez toho světla. Prosím vás, slečno, zvedete s námi. Nejděte už s námi, prosím. To prdele. Nic, díval jsem se za nás. To neslí. Tohle to dívání za nás končí ze srázu listí, jako jsem Drmen s pokříčem. To je fakt hrozně živý, ale. No, ale čo na to, to je fakt vůbec. Já vidím, no. Na setkání třetího druhu s kufříkem, prosím. No. A teď ten kufřík levituje. Jo, ani nedrží, dívej. Čím je blíž, tak my se zmenšujeme a hubem, prosím. A co je to pak úplně divný. No, Marku, běž dopředu. Já se bojím. My jsme přežili. Čekejte. Já tomu nevěřím, cože? Jaký podvod? To je na Uenhaus. Přijdeme domů a tam budou další dveře. Tak se Kato, jak se ti líbí naše vesnice? Je naše jeskyně. Naše vesnice. Hej, úplně mi to vtahuje. Ty máme, kolik tam natočíme, než umřem. Vidíme. Pane, to, co si myslíš ty, když ty svítíš? Že umřem brzo. Cože? Mami, měl jsem tě rád. První. Jde to, mami. Všechny jsem vás měl rád. Jestli umřeme, tak Frantu ne, protože našel tu jeskyni. Tam vzadu už nějaký happy spray. Tam už je tady, jak se tady už je tam prostě nechodí. Tady je to hustý, tady se někdo dělal prostě vyloženě divý jako. To je minule nebylo. To je nějaký ohňostroje tady tohle, ne? Jsem dál. Tady voda nebyla, kde jsi tady vzala vodu? To jsou takový ty maličký jakože fontánky. A jak to jako hluboký třeba? No to nikdo. Tak to nedošla jsem na konec. Nikdy? Nebo jakože jednou jsem tady byl. Je tady to pivo prostě, to bude děsivý, to může kdykoliv přijít a dělat bordel. A s tímhle světlem tady je fakt světlo. Hej, mně přijde, Franto, že tady je větší bordel než minula. Mně přijde, že tady minula nebylo tolik věcí. Protože jsme měli malý světlo a neviděli. Aha, tak jo. Zajímavá logika. Cože? No, my jsme byli v té starší. Jo, chce jak zmatený prato, nebo že si? Počkej, ukaž mi sám od toho. Jsi udělal tohle? Možná jo. Mě se dál už nechci. Já nevím, jestli chci dál. Vy chcete dál? Ani ne, nic to neslyším. Tím to povede. To tady nechci být asi. Tak se teď blíž k tomu východu. Jo, to je voda. Snad. To hrozně líbí jako 3D na pasta určitě. Jakože to bylo specificky, bylo prostě úplně dělaný na to, jako fakt. A jak jsem tady stál, právě že jako většinou úplně středním, že jo. Ale jako stát takhle celou dobu, to bylo fakt ještě královská fakt. Už 50 let budeš mít. Tak jsem Kato, jak se ti líbilo točení s Bumwell Sicket? Dal jsem do toho všechno. To je krásné, to je krásné. Tak je furt strašná zima z té jeskyně. Máš napsaný na to košili, the show must go on. Tak, kde? Aha. Aha, no. Dobře. Tak možná měl znát tvoje košile. Třeba nakreslil ten duch? Bože můj, ne. To tam už nebylo. Freddyho Mercuryho. Freddyho Mercuryho. Jaký jako turné posmrtný? Posmrtný turné, píše Polidek. To by napsal tu si. Co ano, co to se kraje? Co byste řekl na závěr tohoto videa?